Takže nejdříve zastavit monitor, pak tady soubor, download z ústředny, uložit, ano, teď se stahují data od posledního stahování. Když se podívám tady, tak vidím, že naposledy to bylo někdy v září. Toto jsem zkoušel před chviličkou, takže toto je v září poslední stahování. Tohle teď musím odčekat. Tak, teď se zobrazila ta data, která se stáhla z ústředny a z ústředny se vymazala tahleta data. Nyní tady zmáčknu ten export do Excelu, aby se ta data dala zobrazit někde jinde než tady v té aplikaci. Takže vytvořím Excel, který se jmenuje takto, uložím, tohle zavřu a můžu zpátky pustit monitor. Teď si zapíchnu flešku a vykopíruju záznamy, které jsem získal, a tím je záloha hotová. Vytáhnu flešku.